Tak dobrý den, mé jméno je Aneška Chalpová a v osmičce jsem interní kurátorkou. Jako text pro 7+1 čtení s osmičkou jsem si vybrala text z katalogu k výstavě Nejedna rodina Jirousovi Pedrtovi Ságlovi. Byt pod zvonařkou. Suterénní byt Jiřího a Ludmily Pedrtových v ulici pod Zvonařkou na Pražských Vinohradech se stal od konce 50. let 20. století místem pravidelných setkání umělců, teoretiků a širokého okruhu přátel. K častým hostům Pedrtových patřili Zdeněk Sýkora, Kamil Linhart, Jiří Kolář, Jindřich Chalupecký, František Šmejkal, Miroslav Lamač, Václav Havel, řada dalších významných osobností a také členů rodiny včetně Ivana Martina Jirouse s Věrou Jirousovou nebo Zorky a Jana Ságlových. K večírkům u Pedrtů, plných intelektuálních debat o umění a literatuře, poslechu vážné moderní hudby a četby poezie se váže několik historek. Například rvačka sotva 20-letého Ivana Martina Jirouse s tehdejším přítelem Věry Vařilové, Alexem Kusákem, redaktorem časopisu Výtvarná práce, po níž se Ivan s Věrou dali dohromady jako pár. Stejně tak se traduje, že na jednom z večírků byl s duchovkou prostřelen v Pedrtově pracovně obraz Jana Kubíčka. Pracovna Jiřího Pedrty, která zabírala rozlohou zhruba polovinu celého bytu, byla vybavena knihovnou s nejnovějšími českými i světovými uměnovědnými a teoretickými publikacemi, časopisy a sborníky, které Pedrta vozil ze svých zahraničních cest. Pro široký okruh Pedrtových přátel se stala důležitým zdrojem informací o soudobé světové umělecké tvorbě. Své místo zde měla také umělecká díla. Ve středu knihovny za pracovním stolem byl umístěn pochromovaný reliéf z polokouli Huga de Martiniho. Visel tu také Kubíčkův obraz. Nechyběly koláže Jiřího Koláře, grafiky Vladimíra Boudníka a díla dalších, převážně konstruktivně zaměřených autorů, ale také obraz Mikuláše Metka nebo Roberta Písena a celý soubor prací autorů ruské skupiny Pohyb. Tak doufám, že se vám dnešní text líbil.